Ahoj všem, dneska je ten den, kdy jsem se rozhodl předat výhru z poslední soutěže našemu soutěžícímu. Rozhodl jsem se, že za ním pojedu osobně a tak ho mám tady, pana Petra. Prosím, zde máte výhru. Já vám teda osobně gratuluju k výhře a chci se zeptat, už jste někdy něco vyhrál? Párkrát. A co? Něco třeba nějakou myšku na Instagramu. Tak doufám, že z tohoto dárku, z této výhry budete mít taky radost. A zeptám se, nějaká příchuť, která vám chutnala nejvíc třeba a proč? Asi citron, takový osvěžující. Jo, osvěžující. To jsem rád, že vám teda chutnalo. No a objednal byste znova? Já myslím, že jo, když bude chuť. Já jsem si teda pro vás do dárku ještě připravil takovou drobnost, jestli si to třeba otevřete. Máte tam teda ještě od nás edibles, které teďka budeme zařazovat do prodeje. Takže pozor na to, jsou docela silný, takže až nikdy nebudete chtít hulit a budete si chtít dát něco na zub, můžu doporučit i tady toto. Tak jo, já děkuju moc. A vy ostatní, pokud jste nevyhráli, tak nezoufejte. Za náma začíná podzim, což znamená, že i my jsme spustili dvouměsíční velkou soutěž, ve které můžou vyhrát 3 z vás po 3 kartridžích, což si myslím, že je super. A co je podmínkou soutěže? Je to jednoduchý, stačí u nás utratit 1900 Kč za objednávku, je jedno jestli převodem nebo dobírkou a automaticky se dostáváte do soutěže. A pro všechny kreativce tady máme druhou soutěž, která je naprosto jednoduchá. Stačí, když budete sdílet ten příspěvek a dáte k tomu komentář, proč zrovna vy byste měli vyhrát kartridž zdarma a 3 nejlepší z vás odměníme právě tou kartridží zdarma. Těšíme se na vaše objednávky a soutěže. Připomínám, obě dvě soutěže končí posledním dnem v listopadu, takže máte dost času na to, abyste si zasoutěžili. Tak jdeme na to. Děkujeme za vaši podporu a těšíme se na další soutěže s vámi. Váš Vídit.